Podpořeni sobotním vítězstvím nastoupili zlínští Berani k druhému utkání na ledě Prostějova s cílem vybojovat další bod do čtvrtfinálové série. Zápas i tentokrát nabídl drama plné emocí a tvrdých soubojů. It was tight game, as the last game also yesterday here at Prostějoven. I think we play good today. We deserve the win and feels amazing to score a game-winning goal in overtime and get the second win for Zlín and keep going on Wednesday. Bylo to vyhrocené, to se dá čekat, že v play-off, ale vezeme druhý bod, takže nejlepší, co se mohlo stát, druhý bod zvenku. Stejně jako v sobotu, i tentokrát jako první udeřili domácí. Po šikovném průniku do mezikruží otevřel skóre Zdeněk Doležal. Jo, tak určitě oni hrajou aktivní styl hry, jakože furt jsou v rychlosti, furt napadají, hážou si to na zadní prkna, je to nepříjemné, ale pak ten tlak polevil a myslím, že jsme přestali otěžet té hry a jako kontrolovali jsme zápas. O vyrovnání se 3 minuty před koncem třetiny postaral netradiční střelec v netradiční situaci. Přečíslení 2-1 ve vlastním oslabení zakončil střelou mezi betony obránce Vojta Riedl. Měli jsme jako 2-1 s Gaginem, já jsem viděl Gagina, tak jsem si řekl, že radši vystřelím, aniž jako jsem přemýšlel nad tím, že by mohl být z toho break, protože Gagin by to asi nedal, takže... Ne, byl jsem přesvědčený celou dobu, že vystřelím a ještě mi to silo, ale nějak tam doklouzal, takže dobré. Branky na obou stranách nabídla také druhá třetina. Ve 33. minutě šli Berani po akci první formace do vedení. Tvrdou střelu Alexiho Salonena brankář Štipčák neudržel a k pohotové dorážce byl připraven Jakub Šlahař. Měli jsme tam dobře založený útok, si myslím. Šlo to tam po straně, Jepa to tam tahal do třetiny a já jsem se snažil, musel jsem tam trošku brzdit na modrý čáře, abych nevletěl do offsideu. A díky tomu jsem přijel do brány později a byl tam odražený kotou, že já jsem prostě zavřel oči, plácel toho gol. Vedení ale Beranům nevydrželo ani minutu. Přesnou střelou přes slonící hráče opět vyrovnal domácí útočník Fronk. Ve třetí třetině těsná bitva pokračovala. Berani s blížícím se koncem utkání získávali nad soupeřem převahu. V základní hrací době už ale další branka nepadla. Na konci určitě posledních 10 minut jsme byli lepší na puku, drželi jsme se na puku a oni už ztráceli síly, jako šlo to vidět, už nenapadali, takže myslím si, že na konci jsme byli o hodně lepší. Z dlouhého prodloužení ale nakonec žlutomodří nepotřebovali ani minutu. Po tvrdém zákroku na Nikolase Verbika vybojoval kotouč Martin Lang a poslal jej před branku, kde zlínské fanoušky rozjásal nikým nehlídaný Miko Salmio. It started Verbaša took a face off in offensive zone and we get the puck from there and we control the puck and then something happened in the corner, so Verba down, but Lanis got the puck and he turned it to the net and I was there. I just hit the puck and I think it went for the 5-hole in and the feeling was great. Of course the emotions were pretty up and I started to cheer up and good that Verba is okay, so that's the most important thing, that he didn't get injured. Stovky cestujících fanoušků v Prostějově opět výrazně hnali Berani kupředu a na oplátku si i po druhé mohli užít vítěznou radost. Our fans like today, yesterday, for whole season has been amazing. Like, Zlín is a hockey town and you can see that they're coming to watch our games. No matter how far we play, now we're in Prostějov and there's like, I don't know how many hundreds of people come from Zlín to cheer us up and it helps lots to play better. Berani tak zapsali druhé vítězství v sérii a vybojovali si čtvrtfinálový matchball. Ten se pokusí proměnit už ve středu, kdy je Jestřáby vyzvou na domácím ledě. Přijeli jsme sem pro jeden zápas, máme dva, takže jsme šťastní a teď odpočínem 2 dny a připravíme se na ten středeční domácí zápas a určitě to budeme chtít urvat. Yeah, now we practice good these 2 days and take a rest and prepare ourselves on a Wednesday and maybe now today enjoy a little bit the win and take a good feeling about it and prepare, start to prepare tomorrow on Wednesday and take the next win of the series. Herus, váš partner v paletách.